Dobrý den, vážení čtenáři Života bez hranic. Dnes jsme si pro vás připravili článek s názvem Přestaňte se srovnávat s ostatními. Život není soutěž. Dnešní svět je plný konkurence a zdá se být jednou velkou soutěží. Je ale možné žít lepší, naplňující a osvobozující život, aniž byste se museli s kýmkoliv srovnávat. Jak je to možné? To se rozvíjte pod odkazem pod tímto videem. Přejeme vám pěkný den.